Ahoj, tady Eliška, vítám tě u nového videa. Ne každý z nás si může dovolit nejnovější počítač, který by vyhovoval aktuálním požadavkům na hardware pro DaVinci Resolve 16. My si dneska ukážeme, jak DaVinci rozjet na starém notebooku a jak ho nastavit, aby běžel relativně bez problémů. Tohle je můj starý notebook, je to Asus ZenBook z roku 2015 a rozhodně nesplňuje požadavky na nejnovější hardware. Nicméně ještě před rokem a půl jsem na něm pracovala v DaVinci Resolve ve verzi 15. Jsem tam se zahřál, byl trošku pomalejší, občas i spadl a všechno mu hrozně dlouho trvalo. Nicméně stříhala jsem na něm i 4K videa. Šlo to a my dnes vyzkoušíme, jestli na něj jde nainstalovat verze 16 a rozjet stejným způsobem tak, abychom byli schopni na něm sestříhat několik záběrů ve 4K. Pokud už máte DaVinci Resolve nainstalovaný, tak skočte tady do tohohle času a v druhé části si ukážeme, jak systém nastavit a celý ho zrychlit. Abychom si to co nejvíc zjednodušili, tak jsem na tomhle notebooku nedávno provedla čistou instalaci. Právě i mě by zajímalo, jestli zvládne tu nejnovější verzi. Bude to takový pokus v přímém přenosu, protože upřímně nevím, jestli se to podaří. Takže nejdřív si stáhneme DaVinci Resolve, nainstalujeme a pak budeme pokračovat dál. Já jsem si ještě ten notebook porovnala se svým aktuálním počítačem a pak s ideálním počítačem, který je nastavený hardwarově tak, jak Blackmagic doporučuje pro studiovou verzi, tedy pro placenou verzi, která je ještě o malinko náročnější než verze zdarma. Tenhle notebook je zhruba 4x pomalejší než můj aktuální počítač a ten, řekněme, splňuje tu spodní hranici pro výkon počítače. Takže abyste měli představu, s čím tady pracujeme. Nejprve se samozřejmě ujistěte, že máte aktuální Windows, takže jdeme do aktualizací. Vše je aktuální. Super, tak teď si otevřeme prohlížeč a půjdeme na stránky, můžeme napsat rovnou DaVinci Resolve. Hned na té první stránce máte velký nápis DaVinci Resolve a tlačítko Download. Program stahujte z té levé strany, protože to je verze zdarma. Na pravé straně je verze studiová, která by po vás chtěla aktivační klíč. Takže kliknete na svůj systém, pro mě je to Windows, vyplníte svoje údaje a jakmile máte vyplněné vše, co je s hvězdičkou, tedy povinné údaje, dáte Register and Download a stáhnete si aktuální verzi, která momentálně je 16.2. Takže jakmile máme staženo, rozklikneme soubor a rozbalíme, pro mě je to, já vždycky rozkliknu ten zip, tam Ctrl-C, skočím o služku výš, Ctrl-V, on se mi rozbalí. Spustíme instalační soubor, necháme tedy nastavení tak, jak nám to sám DaVinci nabídl a uvidíme, co se bude dít. Je tady DaVinci Resolve Setup, přijmeme licenční ujednání, necháme defaultní a instalovat. Upřímně pro mě je tohle hrozně napínavé, protože fakt nevím, jestli tu nejnovější verzi dá. Ani si nejsem jistá, že se mi to podaří nastavit tak, aby to běželo na 4K, ale uvidíme. Nebudeme zobrazovat žádné readme files, dáme prostě finish. Úspěšně nainstalován. Pokud spouštíte DaVinci poprvé a chcete, aby vás ten program provedl svým prostředím, tak doporučuji pustit si Welcome Tour. Pokud přicházíte ze starší verze, tak určitě si pustíte What's New. Quick Setup. OK. Jasně. Tohle vypadá dobře. HD, ano. Continue. Můžeme ukládat do videí, dobře. Tady to je hodně užitečné, pokud přecházíte z jiného programu, třeba Final Cutu nebo Premiere Pro. Přiznám se, že Avid máme v práci, jasně. Nikdy jsem ho neviděla. Nicméně, pokud přicházíte z jiného programu, doporučuji možná si tu klávesnici nechat tak, jak jste na ní zvyklí. Já jsem se nejvíc naučila v DaVinci, takže mám klasický layout, který si sama upravuju podle toho, aby mi co nejvíc vyhovoval. Takže já si nechávám DaVinci Resolve, tady ta volba je čistě na vás. Continue. Občas mi píšete, že zkoušíte DaVinci nainstalovat na starší zařízení a že vám pak třeba nejde ani spustit nebo že vám padá. Pravděpodobně ten váš stroj prostě nestíhá. Popřípadě jste si nenainstalovali ty knihovny. Tak zkuste to projít znova, přeinstalovat, nainstalovat vše potřebné, co vám radí, že máte nainstalovat. Pokud vás neprovede ani tím počátečním průvodcem, kde vám řekne, jestli máte odpovídající systém, grafickou kartu a tak dále, tak nejspíš ten stroj není dostatečně silný na tenhle program, bohužel.
Nicméně to nespadlo, běží to super, takže verze 16 na tomhle notebooku funguje. Já vám ještě ty parametry toho notebooku dám do popisku, abyste věděli, s čím pracuju. A já si skočím teďka pro nějaké klipy a můžeme se pustit do práce a do nastavení.